Čau, tady lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO a dnes je ten den, kdy v Olomouci jsou 3 EX raidy naraz, takže se na to dneska podíváme a půjdeme se určitě podívat ke Šnekovi, jak to tam bude vypadat. Tak pojďme na to! Dneska jsem šel chytat s Gordym. Čus, Gordy. Čau. Jdeme se podívat na toho Šneka. Gordy si jde teďka i pro foťák do auta, bude tam něco fotit. Já tam budu natáčet, jak to bude probíhat a uvidíme, jak to dneska tam dopadne. No. Teďka ještě jdeme teda chvilku pochytat, začíná to tam zhruba za nějakou půl hodinku, 3/4 hodinku na tom Šnekovi. Do 27 minut. No dokonce. Už tam lidi čekají někteří, tak uvidíme. Dnes to teda je tak, jak jsem to říkal v minulém videu, jsou tady 3 EX raidy. Za chvilku, za těch zhruba těch 25 minut, začíná tady na Šnekovi. Pak je jeden, asi takových 10-15 minut chůze na Povlu a hnedka prostě 2 minuty chůze od toho je potom teda později, až odpoledne, nebo spíš už k večeru, to už je potom tma, nějakých o půl páté, kolem páté, další EX raid. A tam teda zatím čekají asi jenom prostě 2-3 lidi u toho Šneka. Já jsem teda čekal, že tam budou už dopředu si to hlídat, protože víme s Gordym, že na té kapličce Vany Marie, tak tam někteří kluci dokonce bydlí, už to tam hlídají a už jsou tam prostě někteří od rána, aby to bylo modrý, aby tam měli víc pokevolu na ten EX raid a prostě čekají a hlídají a nikoho tam nepustí na ten gym, takže tam mrskají goldenky, pokud tam někdo jenom do toho ťukne a jsou to dva pokebaly, no, pro Tech Team. Tak jo, my si teďka jdeme do auta pro tu zrcadlovku Gordyho a potom se vrátíme ke Šnekovi. Teď jsme dorazili ke Šnekovi a za 3/4 hodiny tady začíná EX raid na Mewtwo. A jak vidíte, já tam nevidím žádný vejce a vidí ho jen lidi, kteří mají pozvánku. Tady zrovna jde vidět jedno. Za zhruba těch 40 minut to začíná, už si tady držejí žlutou barvu. Že jo. Plus dva pokebaly, to je taky potřeba před začátkem. No a tady to dneska celý bude, takže ještě čekáme na lidi, až dorazej a uvidíme, jak jim to půjde. Už se tam schází trošku víc lidí, už jsou tam asi 4 nebo 5 a já mám pocit, že dneska mám ještě dokonce 7-day streak, takže jeden typek žlutý je tady už skoro od rána, si to hlídá, tak mu s tím pomůžu a dám mu tam Chansey, ať je to takový, že když už to někdo bude ničit, tak aby to měl těžký. Takže ho tam dáme, ještě nakrmíme a zatočíme rovnou i Šnekem, jak vidíte, zlatý gym badge tady mám, tyjo, kolikrát jsem tady byl na raidu a kolikrát jsem prostě tady ničil ten gym a všechno a bohužel jsem teda nedostal. Tak 7-day streak, ještě, oh, metal coat, ok, tak těch mám úplně strašně moc, ale výhoda toho, že teďka, když je ten site na těch raidech, tak aspoň ho můžu evolovat, ale ještě abych zašel asi na 14 siderů, že, no, taky bude chvilku trvat. Už se mi to tam plní napravo a stále to skáče z toho gymu. Tak si to děláme toho asi super, tak když by to mělo všechno. 7-day streak na grafitním Šnekovi a my jdem pokračovat tam za lidma a jdeme čekat, až dorazí další lidi. Tady chystaj, teďka teda začalo foukat, tak se omlouvám, jestli to neslyšel. Ale nakonec jich tady je teda 9. Myslím, že 9 lidí. Asi 3 lidi na 30, jinak je tam všechno tak kolem té 30, možná i pod. Uvidíme, jeden klučák tam dokonce i natáčí, takže tady bude video z Mewtwo raidu. A já doufám, že to vyjde všechno. A za chvilku teda jdou na to, už tam ten Mewtwo je. A asi za 2 minuty začínají, je to žlutý ten gym teda. A jdou na to, tak uvidíme. Došel 10. člověk, takže nakonec je 10 a vidíte, že když kliknu na ten gym, tak mi to píše this gym is closed for an EX raid, it will reopen at 12:45, takže do 3/4 je to zavřený. Můžu na to, už jsou v lobby, pokud to vyšlo, tak vám sem kahážu obrazovku Mewtwo a od toho klučinu se tam natáčí a uvidíme. Ne,
Hej Destro, kam jdeš? Tady je Mewtwo. Vole, tak pojď to točit. Hej, co je? Hej, kam běží? Pojď zpátky.